Hi there, my dear English Eggers, já jsem Margaret a v tomhle videu pro vás mám výslovnostní výzvu, ve které se mrkneme na 10 anglických slovíček, která se velice často vyslovují špatně. Tak schválně, zvládnete to levou zadní? A nebo některá z nich vám také dělají problémy? Pojďme na to! Tak jo, tohle je druhé video s výslovnostní výzvou. Pokud jste to první ještě neviděli a chtěli byste si k těmto 10 slovíčkům přidat dalších 10, to video vám nalinkuju buď to tady někde nahoře, anebo vám ho hodím do popisku videa. A teď už pojďme na to. Prvním slovíčkem je slovíčko žaludek, které se vyslovuje, pokud říkáte něco jako stomek, tak vás musím zklamat, je to špatná výslovnost. Žaludek se řekne anglicky stomach, čili s A. Stomach. A pozor, na konci je K. Je tam šua, čili ten zvuk A a K. Stomach. Stomach. Například, after eating too much food, my stomach hurts. Poté, co se přejím, bolí mě žaludek. After eating too much food, my stomach hurts. Dalším slovíčkem, ve kterém a velice často slýchám chyby, je tohle slovíčko. A znamená pohodlný nebo cítící se pohodlně nebo také příjemný ve smyslu pohodlný. Jak byste ho vyslovili vy? Pokud říkáte něco jako comfortable nebo comfortable, tak vás musím zklamat, protože správná výslovnost je comfortable. Comfortable. Čili po K následuje zvuk A. Comfortable. A to O, které se tam píše, se tam vůbec nevyslovuje. Takže comfortable. Comfortable. Například, I feel very comfortable sitting in this armchair. V tomhle křesle se mi sedí velmi pohodlně. A pak tu máme zeleninu. Tohle slovíčko je velice často používané a velice často špatně vyslovované. Takže jak ho vyslovujete vy? A setkávám se s tím, že někdo říká vegetable nebo vegetable nebo něco v tom smyslu, ale pozor, je to vegetable. Vegetable. To znamená, že máme veg a pak následuje table, čili a. Table. Takže to písmenko E, které v té psané podobě je potom G, se vůbec nevyslovuje, polkne se. Vegetable. A ta koncovka, a, která by normálně se vyslovovala sama o sobě table, jako stůl, se tady vyslovuje stejně jako v případě toho comfortable, vegetable. Comfortable, vegetable. Pozor na to. A pozor také na to, že zelenina je počítatelná. Proč o tom mluvím, se dozvíte za chvilinku. Takže vegetable. Například, I made vegetable soup for dinner yesterday. Včera jsem k večeři udělala zeleninovou polévku. No a když jsme u té zeleniny, pojďme se rovnou podívat na paškál ovoci. Protože ovoce je další slovíčko, které slýchám studenty neustále vyslovovat špatně. Takže jak byste řekli ovoce? Pokud říkáte fruit, tak pozor, to není správná výslovnost. Správná výslovnost je fruit. Fruit. Přesně tak, bez toho j, to i v té psané podobě se tam vůbec nevyslovuje a místo toho tam máme dlouhé u. Fruit. Fruit. Takže pozor na to. No a fruit je nepočítatelné. Takže zelenina je počítatelná, ale fruit je nepočítatelné. Takže když chceme říct čerstvé ovoce a zelenina, musíme říct fresh fruit and vegetables. Takže fruit nepočítatelné, vegetable počítatelné. Například, I had an apple, my favorite fruit, for breakfast. K snídaní jsem si dala jablko, mé oblíbené ovoce. Pak tu mám dvojici slovíček, která studentům dělá velké problémy. A jsou to tato slovíčka. A jak vidíte, stačí rozdíl jednoho písmenka, S,
A už máme dvě různé výslovnosti a dva různé významy. Takže, co znamená to první a jak vyslovujete to první? A co znamená to druhé a jak vyslovujete to druhé? Pojďme to vzít od toho prvního. Toto slovíčko, to první, znamená poušť a vyslovuje se desert. Desert. Takže pozor na to, desert. Já vám dám takovou i pomůcku, aby se vám to lépe pamatovalo. A poušť, představte si jednu obrovskou, jednolitou poušť. Jedno S. Jedna jednotka, poušť. Jedna jednotka, jedno S. A na poušti vládnou takové drsné podmínky. A i ta výslovnost je taková tvrdá. Desert. Desert. Takže poušť. Jedno S a tvrdá výslovnost. Desert. Když toto druhé slovíčko má příjemnější význam. Dessert. Moučník, desert, nějaký zákusek. Dessert. Dessert. A máme tu dvě S, protože mnohdy, prostě pokud jste jako já, tak vám jeden zákusek nestačí a chcete třeba dva. Takže dvě S, dva zákusky. Dessert. A ta výslovnost je taková měkčí. Na rozdíl od té tvrdé poušti desert, to máme dessert. Dessert. Takže poušť, jedno S, desert. Dessert, moučník, zákusek a desert, dvě S. Desert, dessert. Například, the Sahara is the largest desert in the world. Sahara je největší poušť na světě. Nebo, we had vanilla ice cream and chocolate cake for dessert. Pojďme na další slovíčko. Je to slovíčko, které znamená v češtině základní a vypadá takto. Jak byste ho vyslovili? Ono možná nevypadá nějak složitě, ale často se v něm chybuje. Pokud říkáte basic a vyslovujete tam to z, tak pozor, tohle není správná výslovnost. Správně tam totiž musí být zvuk s. Basic, basic. Tohle slovíčko jsem docela dlouho vyslovovala špatně. Basic. Například, before we started, the teacher explained the basic rules of the game. Než jsme začali, učitel vysvětlil základní pravidla hry. Pak tu máme řezníka. Řezník se píše takto. A jak byste to vyslovili? A tohle slovíčko je zákeřné v tom, že naprostá většina slovíček, která začínají na b, u, se v angličtině vyslovuje jako ba. Například slovíčko jako buckle, bubble, nebo buck a podobně. Ale v případě řezníka to a nevyslovujeme, ale vyslovujeme u. Takže pozor, správná výslovnost není butcher, ale butcher. Butcher. Takže řezník, butcher. Například, the butcher cut the meat into pieces. Řezník nakrájel maso na kousky. Předposlední slovíčko je tohle slovíčko, neboli itinerář, plán cesty. Jak byste ho vyslovili? A zcela upřímně, s tímhle slovíčkem nebo s jeho výslovností mám neustále problém, protože když ho potřebuji vyslovit rychle, tak si na něm úplně lámu jazyk. A pozor, ta výslovnost není itinerary, ale přízvuk je na druhé slabice a vyslovíme itinerary. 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 Takže na začátku máme i, ale přízvuk, ten důraz je až tinerary. Itinerary. I checked the itinerary before our trip to make sure we have enough time for each stop. Takže před cestou jsem zkontrolovala náš itinerář, náš plán cesty, abych se ujistila, že máme na každou zastávku dostatek času. No a posledním slovíčkem, na které se společně mrkneme a které dělá často problémy, je tohle slovíčko, které znamená pohřbít. Jak byste ho vyslovili? Pokud říkáte něco jako bury nebo bury, tak vás musím zklamat. Opět tu máme slovíčko, které začíná na BU
a opět tak trochu popírá veškerá pravidla. Protože tohle slovíčko se vyslovuje stejně jako bobulka nebo bobule. Bury. Bury. Takže pozor na to. Pohřbít. Bury. Například? We should bury the hatchet and make up. Měli bychom zakopat válečnou sekeru a usmířit se. Mimochodem pěkná fráze. Bury the hatchet. To znamená zakopat válečnou sekeru, přestat se, hádat, usmířit se. Taky v English jak říct. Dejte mi vidět dolů do komentářů, kolik z těchto 10 slovíček jste vyslovovali správně a kolik z nich jste vyslovovali doposud špatně. A taky mi dejte vědět, zda máte nějaké otázky. A jako vždycky, tady dole pod videem najdete odkaz na článek, kde tohle všechno vypsané i s příklady. A slovní zásobu z tohoto videa vám nahraju na Memrise, kde se to můžete učit i s výslovností a ukládat si to do dlouhodobé paměti. Já vám moc děkuji za sledování a budu se na vás těšit zase někdy příště u dalšího videa. See ya!